pánové. Jsme vyrazili. Zde se natáčel. Ale... jsme v Milevsku. Na Milevském na benzínce. Teďkon. S dachlama. Zatím všechno OK. Bez problémů. Teďkon budeme směřovat na tábor. No a... já vám to budu dávat průběžně a ne se snažit spíš asi až... co až spíš možná v tom Valmezu, co budeme přespívat, přespávat. Takže si tak. Snad se nám nic nepokazí, všechno bude v pohodě. Možná už jste někteří viděli video od Vesničana. Tomu za to děkujem. No a... si v klidu dopiju kafe. Mám si cigáro. No a... ještě mi prdela nebolí, jak je to v pohodě. Tak zatím. Tak jsme 15 km před Pelhřimovem. Stroje zatím v pohodě. Počkáme přestávka, že se hřejou, začali drobě ubírat na výkonu, tak to víte. Ať si radši odpočnou, kluci. No a... stroj v pořádku, ale začínáme se nám nějak rozpadat zadky naše, to víte. Sedačky nejsou moc kvalitní, není to takový pohodlný, no ale co můžeme dělat, jde to. Dáváme to v pohodě. Dáme zimu, no asi se něco nadspujeme, něco do sebe hodíme do krku a pofičíme zase dál, no. Já teďkon 20 km, jen co teď odpočítáme, tak dáme pauzu, tak byla cedule a prej 153 km Brno nás ještě čeká, takže jako to bude asi docela jako mazec, překvapila ta cedule. No tak, teď už asi začnu točit i něco z jízdy, protože jsem ještě nic netam natočil, takže asi tak, no. Yeah.
pojďme. Zkrátka musíme časem vyřešit.